Ahoj, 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 zdravím vás u druhého dílu ze hry Tekit Single player. V screenu jsem trošku hrál, postavil jsem si tady nějaký domeček. Tam to, co jsem začal minule stavět, tak jsem z toho udělal takzvaně na zvířata zatím. Tady mám platformu na domeček, který budeme v příštích dílech chtít postavit. Mám pěkné jezero před barákem, že tam mám sopku. Tady tohle bude cíl potom vyčerpat. Ale nevím, jestli se dneska do toho nepustíme, že bychom nějaké tanky už naplnit a vyčerpali. Ale prvně vám ukážu, co jsem zatím natěžil. Tam mám lavové jezera, tam je nějaká poušť, vchod do jeskyně. Jo, takže tady mám nějaké věci, tu mám dřevo ještě, co jsem zatím používal na domeček, tu mám nějaké suroviny. Jo, tady už mám připravené nějaké ty pipky, kondukt, jo, tady se mi připalujou kaktusy. Tady mám nějaký basalt, tady mám marble, co jsem taky natěžil, tady odsud a tam ze sopky jsem natěžil vlastně ten černý basalt, takže dneska bych se chtěl pustit, teda udělat si pumpu, takže jdem na to. A nebo prvně bych se chtěl pustit a udělat si lepší crafting table určitě, by se mi hodně šiklo ten lepší crafting table, to si zatím schováme zde. Tady mám nějaké staré věci, nějaké uhlí, maso, chleby nějaké. Jsem si dělal nějakou menší farmičku, takže jsem to zrušil potom, tak proto mám to hodně chlebu. Dneska bych chtěl nějaký takový 15-20 minutový díl, aby zase měl nějaké to. Máme 3 ty. Ještě stejně budu potřebovat crafting table, takže placu tady. Jo, nějaké čestky tady mám. Chytrý, kdybych byl chytrý, tak si vemu čestku, ale tak vykraftíme si čestku. Uděláme si project table. Jo, craftek tady. Stejně na to potřebuji crafting. Pane bože. Bože. Přesně vypočteno. Tada, máme project table. První lepší věc, co můžeme mít. Project table. Takže bychom se pustili do teda craftění pumpy, takže si napíšeme dolů. Jsem musel, pum. Tady pumpu, jak se to dělá? Potřebujeme iron, kolečko, takže nějaké dřevo, cobblestone, ještě jeden cobblestone si vezmeme, chleby nechci. Tady iron crumpoid si vezmeme, nějaký iron, 4 irony. Omlouvám se možná trošku ty zvuky těch ptáků, že možná trošku hodně jdou slyšet, ale tak. Doufám, že nějak. Takže. Redstone. Já máme redstone. Takže jdem na to. Tadadá, mining. Teďka ještě uděláme nějaký tank.
zatím tank. Takhle. Jeden tank uděláme. A časem dodělám nějaké tanky, vyčerpám tam to jezero asi v screenu, protože to, než by se to vyčerpalo, tak by bylo asi tak možná 4 dny. Tak teďka to uděláme takhle. Tak, máme pumpu. Tu zatím schováme zde. Uděláme si, kde jsem schoval tady, 2 tyhle a pár těchto trubek, to bude 14 trubek si uděláme, takže jo, možná vidíte, že tady je Optifine v tomto, ježiš. Tak, takže ještě budu potřebovat redstone motory, takže budu potřebovat toto. Takže budu potřebovat 4x písty, dřevo, 4 tyhle, 2x toto a 4x, jo, 2x takhle. Tak, toto a nějakých dřev trošku. Abych udělal šup, 4 pistony, 4 dřev, 4. Tady mám 5 dřev. Teď jak to bylo? Mohli být jenom 2. Čtyři tyhle, pak to je tak. 4x2, takže třeba ty kolečka. Tak 15. Tak, teďka 4 skla, stmívá se nám, takže se půjdeme vyspat a pak bychom šli nainstalovat, když tak tu pumpu. Nějaké dřevo ještě potřebujeme. Omlouvám se, jestli jsem možná nějaké zamlklej, ale zapomněl jsem si něco připravit, takže si to nějak snažím improvizovat. Tak. 4 máme. Takže teď se jdem vyspat. Tak teďka jsme se vyspali. Máme další pěkný den. A uděláme si pár tanků asi. Takže 2 tanky, ještě pačky potřebujeme. Ach jo, když já nepřemýšlím, co budeme potřebovat všechno. Jestli vás, no, to craftění jsem si mohl připravit off screenu, pak jenom přijít k hotové věci, ale tak doufám, že vám to nebude vadit. Já jsem si nevzal pumpu.
fail první. Kolik ještě dneska v tomhle díle udělám těch failů. Doufám, že nebudeme moc hodně ve failu dneska. Tak pumpičku a ještě tady gravel nějaký. O, gravel. Další fail. Dirt. Takže doufám, že dneska ten díl bude nějaký delší. Takhle. Takže tady takhle šopnem pumpu. 1, 2, 3 motory, 4 motory. Spíš jsem to mohl vést takhle, pumpa už pomalu a jistě. Takže to jsou zatím cobblestoneové. Zatím ty dva tanky nějak. Přece jenom jeden tank, naplníme dneska oba dva. A pak ještě vám tam něco chtěl bych. Počkat, špatně. Velmi špatně. Tak. Doufám, že to bude čerpat. Pak bych chtěl se zeptat, pokud budu stavět ten dům, jestli byste chtěli timelapse, nebo jestli mám jako normálně udělat, že prostě řeknu, že budu stavět dům, stříhnu to a pak se prostě ukážu, až to budu mít postavený, to si odhlasujete pak v komentářích, nebo to už je jedno, jak mi to dáte nějak najevo. Budu se snažit jako odpovídat co nejvíce na komentáře a další věci, takže uvidíme jenom. Nějaké jídlo si vám mám, tady se mi vypaluje, ano, přesně. A nevím, jestli máte nějaký návrh, co bych třeba mohl udělat. Podle mě první, co bude, budu chtít si udělat geotermální tůže, geotermálku, abych mohl nějakou energii vyrábět, pak budu chtít si udělat macenátor, tak to už je lepší. Tady macenátor si budu chtít vykraftit potom. Co pak? Electric furnace. Jak to je? Tady tu electric furnace. A pak ještě bych chtěl kompresor a pak bych se chtěl ještě pokusit udělat mining, no prostě turtly bych se snažil. Bych chtěl prostě udělat tady tuhle turtly, ale asi pak udělám s tady no prostě bych chtěl udělat turtly, ale potřeboval bych pak jako nastavit ji, potřeboval bych nějak s ní pomoct. Uvidíme do příštího díle, necháme to tak zatím. Tak jo, dneska bych se s váma asi rozloučil, to je asi vše pro dnešní díl. A příští díl bych tam zvětšil ty tanky, nějaké sklo sehnal a pokusil se zase nějaké suroviny natěžit, takže zatím ahoj.